chtěl říct dobrý večer, on ještě večer asi není. Tak moment, teď zjistím, jestli vyjde Vojtěšek v Discordu. Tak pojde Vojtěšku. Počkej, tak a teď už bych chtěl Vojtěšku slyšet. Chceš to ubrat nějak? Tak počkej. Vojtěšku, jak je to teď? Dobrý. Akorát, že já tě asi neslyším vůbec. Já tebe tak akorát. Tak moment, ještě malý pokus. To vyřešení píšku. Tak máš vyřešeno. Tak, udělej dobrý zpět, ať se tam můžu přihlásit. Tak, Vojtěšku, pověz něco. Vojta. Jo, krátě tady budu slyšet dvakrát asi chýlema, to je blbý. Takže... Nový svět, jo? Jo. Mám změněnej skin. Mě zabil zombík. Co tam dělal? Udělej nový svět, ne? Vojtěšku, počkej chvilku. Čekám, mě zabil zombík, ne? Tak, a ještě tady dám nový. Jo, a Vojtěšku, akorát blíbí, že ty sluchátka hrozně ten mikrofon bude slyšet, to je na prd. Co? Vojtěšku, nemusíš křičet, já tě slyším dobře. Že ten mikrofon, jak se ti otírá o tričko, že to tam slyšel, víš? Ale to ty nezmíníš, to je blbý. Tak, jaký chceš svět, Vojtěšku, vytvořit? Můžeš se na chvilku? Sunde si sluchátka a pojď na chvilku sem. Tak, hra o přežití nebo tvořivou hru, tamhle se dívej. Přežití. A teďko nějakou obtížnost? Míru milovná zatím. Nebo lehká. Míru milovná, že potom v noci nikdo nebude útočit. Tak to nechám, jo? Tak skvěle se nám to pošle. No běž tam už, běž. Já tě jdu pozvat do hry. Jestli jsem to nezapomněl, jak se to dělá. Hrát? Tak podívej, jestli tam máš pozvánku. Přátelé, jedna. Nemám tam druhou pozvánku, mám tam jeden svět od tebe. Máš tam pozvánku ode mě? Pojď se podívat. Tak počkej, jo. Pozvat do hry a tady vyberu tohle, ne?
Tak. Jsi dal si hru pro jednoho hráče. Ale těžko, počkej, jo. A mikrofon je hrozný u tebe. Já za to nemůžu. Tak, to tady ještě pozdělám na nastavení. Tady, tak, a tady to mám hrozně přesycený, já uberu vlastně to z toho mikrofonu. Tak, halo. A zvětšme trošku hlas, slyšet jak to je málo. Teď mě slyšíš málo? Jo, teď mě slyšíš hodně, teď málo. OK. Tak jsme to už dělali vůbec. Já sám sebe nevidím. Čau. A pozor, nebochej do psů. Pak po tobě zaútočí úplně všechny. Pojta. To stačí, 71. Zase sami se přehrá se po druhý. Nahrávání prostředí znova po druhý. A počkej chvilku, tati. No, já musím po druhé se přihlásit, kvůli tomu. Šimajra. Ty jsi se odhlásil? Tak já počkám. Dám ok. A jdu se přihlásit doma. Kočku, znáš tu hru Legends? Jak je Minecraft Legends? Jaký je Minecraft Legends? Takže neznáš, nevadí. Mě, že už to přestali vyvíjet, víš? Tak, můj svět, to je hezký název. Přihlaš. Nebo budu muset dát zrušit. Tak, vydrž odtížku, jo. Teď budu šustět. Nechceš toho? To je stejně, že slyším jak blbě. Já se furt nepřihlásuju. Počkej, tati. Mě to... Zatím se nehejbej prostě. Slyším se dvakrát. Ne, dobrý, už neslyším. Tak počkej, jo, možná jsme tam pustili zvuk ještě toho. Tyhle, než to dovadí, na to bude většinou. Ještě zkusím chvíli. Já se tam budu přihlásit. Ale já jsem to... Počkej, já jsem tam nechal tohle asi. Zatím tam mám tohle. Já mám to takhle význam, ale prostě nebyl vůbec slyšet zase. Tak a... Zase si veš ty. To je hrozně. No ale budu se muset zase... Budu šustět. No zase. Počkej, tati, jo?
zůstaň na místě, ať se tam můžu přihlásit a najdu tě. Buď to hned aktivní. Udělám na crafting, jo? Tak utiško, nemusíš křičet, jo? Japa. Jo, toho Vojto musel furt klumit. Ale tak vymysli to, kde budeme to. Jo, tak kde jsi, teda, tati, kde seš? Tady. Položím crafting. Za strobem. A co chceš dělat s craftingem? Postavím. Ježiši, tati. Uděláme si tyčky. Já si zase slyším dvakrát. Ne, dobrý, už. To je pitový. Já se slyším tak tati dvakrát. Možná se slyším z tohohle ještě mikrofonu, víš? Jak mluvíš na hlas, tak se slyším tohle to mikrofonu. Aha, tak budu se potěšej. Já taky mluvím otišku potichu. Já se taky snažím. No víš, tak tě budeš. Ale a tak. Nebouchej do něj. Nebo po tobě zautočí všichni. No, hele, pojď vybrat místo, kde uděláme nějaký barán nebo něco. Tak pojď sem do. Počkej. Postavím. Nic nedělám. Tati, já... Tati? Já mluvím potichu a stejně jako to. Slyším se v sebe dvakrát. Já tě slyším o opoždění zase. To je bordel. To nefunguje. Moment. Tak mi vypni mikrofon, to je jedno. No, ale tak to musím stejně tady vypnout, těžko jsem najzděl. Tak. Pro mě je to stejně lepší, protože se pak cítím divně, když si to... No stress. Chill out, chill out, chill out. And let it go. Chill out, chill out, chill out. Chill out. Takže druhý mikrofon se neosvědčil, to byly skordy v jedné místnosti. Tak, dej mi chvilku, jo, Vojtišku. Dej mi chvilku, Vojtišku. Zero's what I be like now. Yeah. What you see is what you get, and what you get is what you feel. What you see is what you get, and what you get is what you feel. Ale Vojtišku, já se s tím ještě seznamuju. Musíš být v klidu, jo? Já to nedělám schválně, já se s tím seznamuju. To je tady atmosféra hustá. Tak můžeš, Vojtišku. Ale přihlásí. Vojtišku, uklidni se, nebo to vypneme, jo? Ale to je úplně jedno. Občas se prostě musíš něčím trošku jako se, jakoby chvilku pracovat. Ale prostě ta přiltovka bliká. Nevím, vydrž chvilku.
dobrý vědět, ne? Musím vyskočit a pustit tu hlínu, to dělám čím. A to se dělá klečkem. Šipku a nezajímá. Základní to, co se dělám. Proč nemůžu položit tu? Já to teďko nemám zájem. Už to mám. Pravý tlačítko jsme neřekl. No, šipka není pravý tlačítko. Nahoře, teď kousek od tebe někde. No, dobře jsem se spolnul tam, kde jsme začínali. Musíme si udělat nějaké místo, aby jsme někde začínali na starém místě. Tak, jak bude dlouhá ta noc ještě? Jo, kdyby si udělal pití někde? Ne? To zase tak dlouho není. Nevidím, co bublíká. Druhý, jo. Ale já se jdu dělat. Mám někde kafe, ne přeci?
Já to chtěl něco udělat, víš? Já nevím, proč ten mikrofon je hrozně potichu dneska. Mám něco jiné nastavený. To jako, ty jsi mě jako schodil. Tady do mě někdo chce kousat nebo co? Prdím tě na tvoji hlínu, nemáš schazovat. Jsem nechtěl tě. Já jsem chtěl těžit. Tak dík. Tak já lezu nahoru zase. Jo, věď. Tam je jeden sloup, ještě stojí. Já pište mi to tak potichu do. No, tak jsem to myslel. Hrozně potichu. Já mám se tady to ubrat ještě. Tak, jsem zpátky. Děkuju. Já čekám. Úplně. Já se na to vzpomenu, že se na to vzpomenu, Žižko. Tak. Jo. Seš, nevidím. Tak. No. Víš, že mi to asi možná bere srdíčka. Takže, kterým směrem seš? Ještě ne, tamhle, už tě vidím, už letím, jo?
Jdeš za mnou? Jo, snažím se, počkej. Co je to taky pes? Vlk. Se to nelíbí tady v tom? Blbej svět, viď? Ovce! Mám vlnu. A kolik potřebujeme ty vlny? 6, protože já to spavlávám 2. OK. Takže potřebujeme ještě 5 ovcí. Vynikající. Blbej svět, viď? No, nevím. Když tak tak uděláme nový pokus. Tady netrápili, zase jenom. Je to nějak zvládnout. Ne. Že jak mu teďko jedno z nás zabije, tak musí nechat zabít i ten druhý, aby jsme byli na stejném místě. A budeme zase startovat ze stejného místa, takže na prd. Že? Jo. Pak se můžeme udělat spajtko. Hele, lišky. Ale lišky nejsou vlny. Blbej svět. Jdeme přeplavat? Jdeme to tady přeplavat. Drž na zradník, jo? No jasně, to už vím teďko. No to vám už zabral. Už tam není animace plavání. Dostal školení, tak už to vím. To je teď dep, pardon. Mně se ten svět vůbec nelíbí. Jo, já si taky myslím. Já tady něco ještě musím změnit, tišku. A jí dám nový svět, jo? Ne, neodpojuj se. Já ale potřebuji něco udělat, tišku. No, takže můžu něco udělat a uděláme jiný svět, jo? Vydrž hodíšku, já potřebuji co tady nastavit, vy. Tady to a já potřebuji. No, co to z nějaký důvodu úplně stálo, ten mikrofon? Teďka už to možná bude lepší. Halo, halo, 1, 2, 3. Halo, halo, 1, 2, 3. Jo, už to je červený. Tady jsou tak spíš, jak je to vzácný. Tak. Na první pokus, tati. Tak? Jo, mě padlo na první pokus trojzubec a to je hrozně vzácný. Jo, teď tam budeš otišku slyšet i ty, teď to bude dobrý. Tak já dám pokračovat teda. Ne, ale to je fakt... Pojď za mnou. A ty myslíš, že vím, kde seš? Tak se otoč, Seba. Jo. Už tě vidím, jo. Kde jsi nevím. Otoč se. Ukáž to. Pojď na ten trojzubec. A to seš nesmrtelný jenom ty nebo oba? Ne, nejsme nesmrtelný, ale jako... Je to hrozně silný. Ještě tomu to můžeš házet. Já si to plním. Au. Když jsi mě skoro zabil. No, ty říká mi to hrozně silný. Já mám 1,5 srdíčka. Počkej, já ti dám maso. Já jsem to nechtěl hodit. Ještě
No tak to nejsme nesmrtelný, to jenom chvilku, seš v pohodě. Ale to neřeší. Ale moc nám to, proč mám syrovýho králíka? Sněz ho. Dodá ti to životě, ty. Nebo uděláme nový svět, ale jo. To prostě... Musíme udělat nový svět, aby jsme mohli udělat postele, tady to hrozný. A počkej, pojď ke mně. Počkej, tobě se ukazuje, že to mám nabitý. Já to, když to nemám nabitý, teprve teď. Ty mě jako chceš zabít, jo? Jak spadl na bok, ty jo. Tak je vyhazuju, pá, ahoj. Tak. A jak jsem tě zabil zrádně? Ne, já jsem chtěl smazat ten svět. To neumím. To neumím ani já ti řeknu. To musí jít. Tak. Udělí nový svět? Jo, neudělal ještě, protože jsem si splet, máš s chemnicí. Tak. Vydrž. Tak, vytvořit nový. Vytvořit nový. Tak. Může se to jmenovat taky něče. Tak jak se bude jmenovat? Můžu? Uvidej. Já to tam napíšu. Ne, řekni to. Jojo. Jojo. Jo. Jo, takhle, to je název, já myslím, že... Tak, o přežití, jo? Jo. A lehkou, jo? Počkej na jojo. Já už se srandu. Jsme se spawnili úplně ve stejným biomu. A to je ten biom ještě k tomu vzácný. Tak snad tady bude víc ovcí a nebude to ostrov, pojď za mnou. Tu hledat. Nestíháš mě, viď? A prostě, já se tam musím přepnout do first person. Já jsem plácil i tebe, tak promiň. To nechtěl. Tak ho neprovokuj, hledáme ovce. A nějaký plác rozumnej, tyjo. A vesnici najdeme, nebo nenajdeme, jednoduše? Jo, tady, na tohle stopa, jo, mu je vesnice. Tak. A kde seš? Co jsi mi ztratil? Ty žereš toho utopence, teda to? To je pak, když ho žereš, ty. Nemá ten kořínek odolnej. Ale a víš, že se noc blíží, jo? Zkoukáme další svět, jo? Nikdy... Ale ještě k tomu to nebá mě vzácný. Nikdy není do světu, teda. Takže se asi nechám zabít, aby jsme se sešli, ne? Nový svět.
Tak uděláme dvejsi. Dobře, tak jo. Tak uloží ukončit. No a ještě k tomu je ten balon zácnej. Jo, jo. To nechápu, jak se nám mohlo pomít. Ne, viď? Jo, tady se dá odstranit ten svět jednoduše, otišku. Tak. Chci vytvořit nový svět. Takže název teďko nechej na mě. Jak jsou to jmenovat? Uvidíš, ne? Vydrž. No, ale já ho pak nebudu vidět. Uvidíš, jo. Jo, jo, dva. Já ho to v tom světě. Jo, jo, dva, otišku. To tam uvidíš, Vojto. Jo, jo, dva. Teď jsem na nějakým stromě se vzpomnul. Jo, tohle je dobrý baron, počkej. To ještě hezký květ. Je, promiň. Já to, jsem... Já tam si... nejsem přihlášený, takže nemůžu. No a jak se dostanu dolů nějak rozumně? Co? Že si chci dostat dolů živej. No, to ti jenom zabere jedno srdíčko. No. Au. Jeden a půl. Já kácím s tebou a neberu jeho. Ti neberu. Tak já roky. Břízu. Jo, mám jí vlastně, promiň. No, i bříz je tady. Jdu tak bírat nějaký. A potřebovali jsme hlavně ty ovce. Teda já jsem dělal meč na ovce, aby se mě zabil rychleji. Tak, jak se dostanu do craftu? Klikneš na něj. Jo. Ne. Pravím. To je taková drobnost. Ale já nic nemůžu dělat. No, protože nemáš polkiny, ty se to musíš rozkraftit na plínky. Hele, a tady ty obtížnosti, když nás sejmou, tak nám zmizí inventář, nebo ne? Zmizí. Skvělý. Vždyť jo. Aspoň to je těžší. A pojď za to, prosím. Už letí. Aha. Růžový keř. Ovce, a budeme jich potřebovat 6. Takže už jenom 5 potřebujeme. A tomhle bálku je hodně ovcí, takže budeme tady zůstat na tady. Jo? Jo. To je svět ovcí podstatě. Jo. A mám zvírat maso z prasate? Jo. Krátou kytkou nebyl by zabít. Ale už mám nějaký XPčka. Já taky mám XPčka. Tak, už se řídím za tebou. Ovce. Ne. Ovce. Takže už máme 3 vlny. Nebudeme jich 6. Tak jdem. Je. Proč by neměla chodit? No, protože já jsem tam nic nežahal. Jo. Tak musí skočit. Aha! No, tak jsem nejdem. Pes? Vlčák? Vlk? Ne, hlavně protože je to ten bajon. Dáme svět číslo 4. Ta ovce, jak se tam mohla dostat, když to není kamzík? Protože se spawnula tam. A kamzíci jsou v Minecraftu, neboj se. Ale tohle kamzík není, to vidím. Kde jdeš, Katka? Mám plavat? Jo, to mám hodit šipku? To ještě pustí. A tady můžu hodit šipku, nic se mi nestane?
Pokud se držíš do vody, tak ne, prej. Dobrý. Ne, jsem měkký, otišku. A jdu. Koukám. Asi se já zašipku, jo? Snažím se. Lehce blbá cesta. Jsem se tady někde seknul. To už jsem ve vodě. Já jsem tě ztratil trošku. Tu. Má už 4-5 vln. Jo, ještě jednu. Protože já mám hnědou a ta z tý nejde. Když je jedna hnědá a dvě bílý, tak to nejde. Jasně. Takže ještě dvě ovce. Pojď. Co dělám celou dobu? Jenom jdu za tebou. Dobrý. Jo, jenom se netrefil. Už plaveš. Jak to, že plaveš? Jak to děláš? Co rychle má značku? Já se si topím. Jdeš. Okay. Ty máš 3 barvy už toho? Jo, já mám 4 bílý. Aha. 2 šedý. Počkej, já si udělám A proč jsi tam nechal ten kraft? Málo jedna. Počkej, mi chodí postavička, to nic nedělá. Jak je to možný? Nevím, protože je ten počítač totálně zabugovaný. Ale. Koukej. No. No, těžko nevím, no to. Teď asi nevyřešíme. Jsem tady likvidoval ovci. Já se buď zjevo, prosím. Podej mi zjevo. Už jdu.
už se řítím. Tady počítač startuje zvláštní věci. Takže ti je tu postav, jo? Jo. Tady. Píš ten? Mám jí. A je večer zrovna. Za chvilku teď mám. Takže je to skvělý. Jsme perfektně načasovali. Už, snažím se. To se dělá pravým, viď? Jo. Musíš jít z jednýho směru, aby se tě to tam položilo. Ještě z jiného. A nesmíš být a tam nemůžu. Teď ti to půjde. A ty ten spát. Já tam nahoru nemůžu. No klikni na to, na tu postel. Jo, já musím kliknout. To jsou věci. Stane nejlepší. Takže. To je krásná šipka po nohou. No, počkej, někam jsi šel. Dobrý nápad. Mám no dva kousky. A utěžit dřevo. Holýma rukama. Už tam něco hodím zase. Já si to hlavně dobře. Počkej, je zmatený. Děkuji za to spolupráci. Jo, ani záč.
Mhm. To je záhazu, co nepotřebuju. Jo, se jdu podívat na ten house. Jo, tady jsou dveře. Nice. Já jsem možná ztratil, tyjo. Jo. A, tady, už jsem se možná ztratil, barák za zády, jo. Dobrý. Jsem hodně ztracenej. Už se řítil, ne? To je hustý. Mám, ale málo, ale mám. To je všechno. Jak to, že máš tu křivotovku, to si předtím neměl, ne? To je okno? Co máme, výkýř, jo? Jau. Čím je to dobrý? Počkej, já maso mám, ale... Jo. No, já koukáme ke venku. Tak zavíráme. Žer to syrový maso. Žerem to syrový maso, že to není úplně dobrý.
No, koukám, no. To je dlouhá noc. Teda dlouhý déšť. Hele, zombík, fuj, jdu pryč. Nebo počkej. Děláš. Jo, počkej, flákáš i do mě, protože stojím blbě. Další, co děláš? Já se zavřu, najím se. Jo, dobrý. To já nevím, taky velká šance. Už je noc? Začíná noc. A zítra nebude pršet? Ne, už ne. Jo, co to dělá? Takže co jdem dolovat, co potřebujeme? Nevím, a tamhle ovce, hele. A jakou já mám všechno, tak za sebou padnu tady vůbec. Díky tomu jsme v podstatě nesmrtelní. Protože jeden a on je. Jo, dobrý. A kde seš? Doma? Ty vole. Myslíš, že jsem chtěl skočit? Já tady mám tmu. Co se stalo? Já tě zavolal. Ty jsi mě pohřbila zaživa. Nechci ven. Já už si poradím. Ty jsi mu dělal schody, ty jsi hodný. Ale dej mi to si nechat. Jak jsem tě tam zakopal? Tady nechci tu díru. Ne, nechytám. A pozdě. Pozdě, tak jsem kousek díry za to. A pak si z toho uděláme pec. A z pece si uvaříme krásný masíčko. Peso. No to je bomba. Víš co, nebude si rovnit. Protože teď, když po několikrát si rovnit maso, tak to, že to začne litovat. No. A chtěl by to nějaký krompáč a podobně smysly. To musím to ne, vykraftit z čeho, z dřeva ne, jenom. Se musím připomenout, že to mě úplně. Tak, co mi chybí? Já si musím udělat tyčky a styček. A můžeme si udělat pec a díky tomu budeme moc mít nesyrový maso. A víš co, upečený masíčko, krásný. Jo, to potřebujem. Já vím, že jsem divný, ale já jsem z toho hrozně šťastný. Počkej, já abych si udělal klacík, tak musím mít dva druhy dřeva, březový a dubový. Nevím. Jo, je to jedna z možností asi, viď? Tak, máme doma pec. Tači. Jo? Jo, máme doma pec. A tady je nějak moc zeleno ve vodě. Cože jsi říkal? Že tady je moc zeleno ve vodě. A já tu pec teda nevidím. Já jsem ji tam nepoložil. Aha. To byl chyták takovej.
jak jsem mu zabil lehce dříve, mi to trvalo hrozně moc hitů, že ho zabiju raz dva. Abych rád maturitu. Je, zdravím Pepene na chatu. Čau Pepen. Jak se máš Pepene? Tak teď už tohle to ne, spawneš na tom, ne? Ne, já jsem si nedostal pojít, tak. Ale už máme pec, já mám uvazit masíčko. Jo? Počkej, já se jdu teda udělat tuto. A ten spawn bych tam měl, ne? Jak to udělám, musím kliknout na postel, nebo co? Jo, a, už máš pojít. Jo. Jo. Ale Pepene, pro mě je to čistá novinka, tyjo, Minecraft. Jo, a pro mě je to úplně klasika. Se mě musí učit základy úplně. To je boj. Tak, já to tady se vyhlodám něco. Hotovo? Dám ti dvě opečený masíčka, kde seš? Tati, kde seš? Už jdu k tobě. Já se ho taky můžu ohřát, ne, když ho mám. Jo. A musíš mít dřevo, aby si ho udělal. Dřevo, abych to udělal, jo. Takže tady je pec. Takže tam fláknu dřevo, jo. Tohle vypadá jako dřevo. Tak to dám sem. Tohle vypadá jako maso, tak to dám sem. Ne, tak sem. Mám, já mám ušli, pojď se mi podívat do ruky. Jo, tak tam musím dát ještě. Okay, Otišku, jak to funguje, Otišku? Dřevo mám dát dolů. No už mi to došlo, tam asi blbě, no, že to dřevo bývá dole, pod jídlem. Pepe, jaký píše, obráceně. Ne, jo, ne. Tak, já mám už ty, koupni se. Já myslím, že v přírodě se dá maso a hořící dřevo nad to ne. Tati, koupni se mi do ruky. Jo, moment. Já tady peču. No to, hele, to počká, už se ti dovatím, tati, už se ti. Jo, tak já jdu za tebou. Je, co to máš? Mušli. Mušli? Ukaž mušli, položí. Ulítal loděnky. Jo. To je tak na vozduchu, ne, tady. Takhle tam hodím. Z toho si můžeš vykraftit taky trojzubec. No, ve starší verzi, teď je to fakt na ozdobu. Mi to dej. Nedám, už si mi to dal, ale už to nedám. Já s toho udělám, já to věc. Jdu péct. Na to peču. Hele, tohle je jako hotový, viď? Takhle. Tak já jdu ještě něco upéct. Asi nemám dřevo. Tohle je jako dřevo. Dřevová prkno. Přesu. Asi nemáš maso. Maso mám, ale prkna hoří. Hoří prkna. Dřevo tam je taky už vlastně. Prkna taky hoří, tím přesto já upéct. Jo. Já jdu těžit. Trojzubce. Mně se tady nelíbí o těžku, že tady furt musím skákat, když někam jdu. Protože nemáš auto skákání, ale je zase auto skákání štve. No ne, jako mě by se líbilo, jsme dělali někde nějakým placu, jako domeček. Já tam udělám plac asi kolem něho. Ne, to já udělám. Tati, pojď se podívat. Mám jít k tobě? Jako fyzicky? My jsme ty lata o pár bloků dal, tam je totální rovinka. Tak? Jo, my jsme to tam nemuseli vůbec těžit. Pojď se ke mně podívat. A kde seš? Tamhle. Kde je rovinka krásná? Když se koukneš dolů. No, ale zase jsou tam furt ty svahy kolem dokola. Au. Seš ty lety, jo. Tady,
Peťko, myslíš Pepena či Šikana? Nevíš, Šikano je mladý. Cestičku děláš, jo? Jo. To je... Jo. Krompáč, viď? Počkej, já jsem si chtěl něco vyzkoušet vlastně. Tak, prkná. Možná mám klacíky. Vidíš cestičku, tati? Pojď se podívat. Dubová prkná. Počkej, ty nějaký nenecháš chlupu něco dělat. Nějaká cestička. Postel je příliš daleko, aha. Ale já u Tiška nešikanuju jako v reálném životě. On mi nemá co vrát se šmudla. Teda to... Jo, no tady to vlastně takhle stáhnu a mám to vlastně. A to jak se s tím dělá takhle. Tak. Jo. No, ale Pepe, já musím trénovat tady to. To je hrozná věc. Ale já už můžu dělat takové věci, jo. Ještě bílý kobereček. Je, ty krása, co jsem udělal. To asi nepůjde. Tam není místo. Tam taky nejde kvůli dveřím. Co máš? Tak. Pojď dneska GTAčko, jo, Pepene? Co? Ne, tady Pepene píše, že bude GTA. A ty hraješ GTA 5, ne? Mulťák, ne? Co jinýho? GTA 5 online, potřebuje k tomu člověk nějaký něco platit, aby mohl být v tom onlineu, nebo je to, když má člověk hru, tak zdarma? Vůbec nevím, ty věřku. Řekl, hru mám, ale ještě jsem ji ani nenainstaloval.
co ještě můžu kraftit. Nevidím ta otišku. Jenom hru, jo? Ty jo. Ještě bych mohl zkusit GTAčku, mám těch her málo rozehranej. To není pravda, já vím, otišku. To si právě dělám srandu. Březové schody. Kde? Jo, dík. Chci si zabřu nebo co? Když chci dělat tady ty blbosti, tak potřebuju tyhle Potřebuju... A Jovičku, jak udělám ty klacíky trapný? Ty. Počkej, teď já je tu mám možnost dělat. Dobrý. Vyřešeno. Tak, a můžu si dělat sekiro všechno. Tak, sekira se hodí. Jo, musím sem, tydydym. Takže jo, Laro si podříví. Já je tady vyzabiju, snad všechny zabiju. Jo, počkej. A mám kosti. Víš, co to znamená? Ne. Z kostí bone meal. Pokni. Z kostí bone meal. Tak teďko držím v ruce taky. A z bone mealu seno. Zajímavé, ale nerozumím tomu. No, vyroste ti to rychleji. Aha. Víš? Tohle pěkně rychle s tím mečem. Jo. Teď je tam Pepen jakoby hodně lidí a dělají bordel, nebo jak to myslíš? Já to asi snad vyzkouším tu GTA 5 kulturu. A ty to hraješ s kábrem, nebo je vás víc ještě na tu GTAčku? No. Jo, se Šimonem. To bylo jakoby na sebe. Utíkej. Čekaj, a jak se to dělá na sebe? Jo, už to asi na to přišel, asi to vypadá. A krám je zbylo dřevo na... Nebo zbylo? Hele. Nebylo. Písek. Zase
To je pepenec, koukal jsi, ty jsi to viděl taky, ne? Jak dopadlo slovo českovou počítač. Teď já mám peču ryby. Peču, těžko. To je masakr, ty jo. Tak, teď on takhle to nějak, jakože na sebe, ne? Takhle. Jo. A teď je... Zkažený maso nám dávám, to se taky bude hodit později. Chci to najednou rozsvítit trošku. Jak je? K čemu je dobrá lopatka, Vojtišku? Těžení hlíny, ale můžeš mi ji dát, protože... Jaký je rozdíl mezi lopatkou a krompáčem? Krompáč těží rychleji kámen, lopatka těží rychleji hlínu. A dobře, tak jako v realitě teda přibližně. Ty chceš lopatku, jo? Jo. Tak moment. To tady nechci. Já jsem se mohl vyhodit rovnou z inventáře, viď? Já to. No, to ještě neznám. A mě to stačí, já díky tomu můžu dělat cestičku. Tak, udělat tyčky asi, klacíky. Říkám tyčky, no to jsou klacíky. A kdo všechno na vás té komunitáři kouká? Pepene. Pepan? Pepene. Pepene. Mhm. Tak, tohle by se mohlo hodit. Takže to se dělá takhle nějak, jo. Už nemůžu hodit na sebe ty meče, jsou stejný. Třeba udělat dlouhou cestu. Já tomu teď nerozumím. Bude noc. Proč by ho těžko, když vyrobím meč a nejde mi uložit v inventáři? Ježiš, ty jsi... Co? Počkej. No to fakt nejde. To není rukama. To asi nějaký bugli. No je, no. Tak dobrý. Počkej, tak... já mačknu ksížek. No, ty se to vůbec nevěděl. Já už spím. Tak stát z postele, no. Tak. Tak, děkuju za follow. Vítám ducha Ghostíka. A kdo ti dal follow? Duch Ghostík. Jenom duch Vojtíšku. Tak spím. No, tak počkej. Musím trefit správný tlačítko. Tak, já vidím tvoji hlavu. Tak, jak se máš, duchu? Duchu Ghostíku. Takže teď koukají dva lidi? No, jsou tam tři lidi teďko. A kdo všechno? Já nevím. Pepene a duch. A jaký je ten třetí? Nevím. To je to moc zajímá, viď? Tak. Co jsem teď chtěl udělat ještě? Nevím. Hele, můžem bing na dvě rány. Hele, budu dělat ještě když tak ty meče a tady ty nástroje různý. Takže z toho zase tady můžu udělat bombu. No. A pak nám zase rychleji vyroste se mnou a uděláme si chleba. Tak ty dělej z chleba, já budu dělat nástroje. Se to naučím dělat rychlejc. Máme tři sena, takže já udělám chleba. Dáme ovit ovce, ocenit kámu. Chceš chleba? Jo, kdyby. To ti doplňuje hrozně moc. No, za mě je to, co ovce.
osvědčím cestu, když už jdu k tobě. Tak, ghostík, duch se má skvěle, hele, my se máme taky skvěle, já jsem teďko, dneska jsem měl dovolenou, takže to bylo dobrý. A hlavně jsem tu se synem, viď? A Vojta mě učí Minecraft. Jo. Prej mi necrav, že to je. Píše. Já vím. Jsem si srandu. Tati, ale jsi ten chleba. Tati. Natá. Dík. Tak a teďko ono čekaj. A on si nikdo nemohl prohlédnout tvůj skin. No mám hroznej, Vojtěško, podívej se, co to mám. No ty ho máš pěkný, ale já to mám divný. Já jdu hledat krabičky. Chudák zmatený takový. S kým? Tak kde barák? Za tebou. Hele, co kdybychom udělali vchod ze střechy? To je pitomý, to se tak nemůžeš dělat. Vyčka! Čarodějnice. Tu zabijeme hodně těžko. Od kdy máme dvě okna na střeše, to jsem ani nevěděl. Co jsi říkal, jo? Tak tu informaci jsem o těžku myslím. To byl tati jen Bůh, ta čarodějnice. To je hrozně silná. Ještě k tomu, když je v doci čarodějnice, tak normálně se spavuje víc bobů. O těžku, ale jde říkaj by, že tenhle mám nějaký teďkom kousnutý ten. Co to tak vrčí na mě? Zavřu dveře. Tak. A co duch? Hraješ taky Minecraft? Duchu? No. No? Já jsem noob. Ale já jsem noob Minecraftový taky. Oj, to mě to nefunguje. Taky já jsem Minecraftový, víš to? A ty jsi super noob Minecraftový. Jo? Ultra noob, Vojtišku. To je ještě víc. Vojto, mě to nefunguje. Nemůžu kraftit. Mám ta kraftící bedna je rozbitá, jo? Furt tam mám ten meč. Koukej, mě to jde kraftit. Skočím do toho a mám tam meč. Vyberu si něco jiného a... No, nemůžeš, protože si nepoložil tohle. A kdy to nejde položit? Počkej, můžu? Co, můžu? Směj k tomu. Tak. Duch taky hraje Minecraft. Ne. A proč jich kraftích těch mečů tak tolik? Já už bych ho klidně zahodil, on ideálně zahodil, těžko. No právě. Teď? Hej, furt ho tam máš. To je jedno, asi to si poradím těžko. Počkej. Vidíš to? Našel jsem chybu v Minecraftu. Ty se vám mám udělat autoklikr. Takže nemůžeš kraftit, bohužel. No, to je to, co jsem zrovna chtěl ale dělat, ne? Ale a... Ale já jdu střechou do baráku. Počkej. Koukej si střechou, jak skočím do baráku, ať to lidi uvidí. Taky. Počkej, tak znovu můžeš. Ty jo, ty jsi tady spawnul. Jo, hele, tak Ghostík na něm vyrůstal, no, na Minecraftu, to bude. Ten byl, že Ghostík na rozdíl ode mě ten Minecraft znát bude, ty jo. Já? Ghostík, že ho bude znát. A ty jo, taky znáš proti mě. Mě děti na tom díle vyrůstaly, tati. Já vím. No, to je Ghostík mi radí, abych vyskočil ze světa a vrátil se kvůli tomu bugu. Jo, ale mě to taky despawnuje. Jo, hele, tak... Počkejte, tak vy si dáme tady, klidni si, ať vás to spawnuje tady. Kterou jsi si dal? Na postel se spawnuje. Já jsem si dal tu u toho... Jo, dobrý, tak já jsem si klikl na tu zadní, jo, takže vyskakuju. No musí, no. Většinou.
Musí. A jinak Eddie? To je Eddie, no. To je školní plyšák. Který vždycky cestuje k někomu na víkend. Jojo, dva zapínám znova. A počkej na mě. Ty... Se zkusil něco kliknout na ty crafting, jestli to... Jo, pravda, počkej, já jsem teďko... Tak. Nemáš to tam. Super. Tak díky za tip. Gousíku. Tak, a co je tohle? Dřevěná motika. Nic, já jdu. Co ti mám vyrobit, otišku? Co? Co ti mám vyrábět? Já bych ty kon potřeboval lopatku, abych se přiznal. Chceš lopatky, jo? Jednu. Přijdu za tebou hned. Tak přijď. Já se to mezi tím naučím. Pokud to asi nezablokuju. Ale lopatku nemůžu udělat víckrát na jednou, jo? Ne. To jsou věci. To je jednu. Co to tady mám za nesmysl? Já vám mám tuto tyčky dvě. Já to můžu takhle rovno vyhodit, ne? Hele, vzal jsi to? Ne. Ne, tak to se vzala zpátky ke mně, tak já ti to hodím. No, nápad, počkej, se tady nelíbí. Tak tohle je hlína, ne? Tak, a cože vidím? Nevím vůbec, kde seš, ale... Už tě vidím, hele. Už vidím jméno. Jo. No to chce udělat ale tunel, ne? Aby se to dalo probíhat, ne? Víš, jak to myslím? Ne? No tak ne, no. Jo, veď, to mi taky napadlo, že to asi můžeš takhle odkrýt jeskyně, veď. Já jdu sám jenom tam, je to. Že jdu sejmu ty masíčka tamhle. Prasátko tady je. Tady byla ještě, tady byla šedá ovce. On někam zdrhla mezi tím. Mám uklízet, tyhle, ale mě Vojto stačí, že musím uklízet v reálném životě, ještě budu uklízet to, jo, ve hře. Ty se ztratíš, taky. Nestratím, já budu zpátky. No a bude noc. Víc jsem zpátky za minutku. No a za minutku už bude taky dávno noc. Já potřebuji maso. A to bílý potřebuji taky. Jdem. A XPčka tuplem. Pojď. Kolik máš level? Kolik máš level? Level 5. Ty už máš 5, jo, to není fér. Tak kolik mám těchto? Já vidím furt tvoji hlavu zase. Děkuji, že jsme našli. Já jdu hledat krabičky. Přesně, to jsem taky chtěl teďko dělat, proto si beru meče. Mě stačí jeden meč a pravi super. Má hele prase, hele, taky dobrý. Tak skvěle, kdo zabije víc zvířat, jo? Tak já mám prase. A tamhle je kostlivec. Já nemám rád challenge.
Dobře, mám se jenom koslivce? Mám se nevšímat, jo? On byl za barákem, hned koslivec. Tady za mnou pojď, tady. Tady prší nebo co? Ne, tady byl koslivec. Ale byl tu i koslivec. Aha. Já jsem s tím taky chtěl obchodovat, ale tam je klepice. Už jsem pryč. Co to zabil? Ale prosím tě, takhle se mu nemluví. Tak, ježišmarok, teďkon jsem kde? Já mám strach, že jsem se zabloudil, ale... Já nevím kam, ale... Uvidím tě, už jdu. Už jsem u tebe. Já už tě vidím. Už jsem bezpečný. Kdyby jsi se k těm kousíku připojit, tak by to i šlo, ale hraju jenom Bedrock. Javu nepoužívám vůbec. Javu verzi. Jo, já mám jenom Bedrock. No, zatím asi na tom zůstanu. Tamhle je kostlivec, Vojtišku, už ho vidím zase. Tady je. Já tady mám docela blbej. A ještě ti připravím jiný, jo? To už mi stačí. Stačí? Bylo docela rozbit. Tak já ti dám ještě další, tady máš další. Ten je novej. Máš šestku, jo? Já mám čtyřku teďkon. Tak. Takže doba, tak mi se nelíbí ta kouska. Ne, ta voda tě ale neublíží. A ještě jsem žádný blesky ani hromy neviděl, neslyšel. Nejhorší smrt je zvěděšení, se říká. Ne. Máš materiál, nechceš přihodit? Ghostík používá Javu. Mně se do té Javy verze zatím nechce, ale? Protože když chci hrát, nebo když jsme chtěli hrát s kámošem mulťák, tak jsem si měl nainstalovat nějakou tu aplikaci na něco jako nějaké VPN tunel a já ho tam úplně do počítače nechtěl. Takže jsem nechci hrát zatím tu Javu. To je hrozný bajom, tyjo, ty. Není, je to skvělý. Tady všech je takhle z terén. Jo? To je Minecraft prostě. Jako voláš o pomoc, nebo jenom voláš tak jen tak? Tak. Jo. Hele, já nevím, mě byla to asi nějaká, nevím, jestli tu aplikace měla z nějaký důvod. Bylo to kvůli Javě, kvůli nějakému mulťáku, ale ten detail si nepamatuju. Nevím, jak se jmenovala ta aplikace vůbec. Jsem nervní. Kde mi vezmu bombíci popoly, já se jeho budu chránit. Co viděli, co chránit?
A nebuď nervní. On tady udělal... On tady Vojta udělal vyhlídku, ale... Tak ti tačka pomůže, ne? Ne. Já nechci zbyteč, aby jsme se myslili dva, dva. Au. To bylo. Koukej z okna. Čekaj, to je moc, to je jedno, už jsem to udělal. Moc jsem Vojto viděl. A tady, hele, to je jenom vyhlídka. A udělal jsem nám tam žebřík, aby se mohli nahoru. Kuk. Koukej, tady máme žebřík. Bzz. Chceš ještě? Tačí? Jo. Víc nemám zatím. Ale na ty schody dám svou klíčem, když se můžeme rozhlédnout. Potřeboval něco. Moc sladká smrt ovce. Ale vidíš ten post krásný? No je nádherný. Čekaj, jsem chtěl něco udělat, ale nedomyslel jsem to. No. Já jsem to dělal jako schod spíš. Nech mi to tam, já nechci propadnout tou dírou, když tam poběžím. Nech to bejt. No, tak dobře. Dobře, hele prase, jdu na něj, kam. Pojď. Je to malý prasátko. To sorry, to tebe nechám bejt. Že to bylo mladý prase, to nechám bejt. Ale já fakt teda nevím. Prostíku nevím vůbec, co ten kámoš chtěl jakoby instalovat. Netuším teďko, proč to tam chvíli dá. Já nemám sekiru. Tam... Už jdu. Tak, já jsem chtěl něco udělat. Sekírky jsem chtěl. Sekírky. Ještě jednou. Ještě jednou. Bylo varování poslední. Takže dřevo patří dolů. Vojto. Hele. Mně to nepřijde vtipný. Kde se ješ, já ti jaký fláknu. Jo, to... To... Jo? A teď mi to tady pozbírej ty věci, které jsem měl. Ty krásko, jo, dobře ty. Au, tati, já taky zemřu. Dobře ti tak, jako, hele, bum. Au, a nech toho, tati, nebudu zase tady, já se tě necháš úplně zabít, tati. Já jsem nevěděl, že jsi tak na hraně. Já měl jedná půl srdíčka, tati. Promiň. No a teď mám level 0. Nemáš. A kdyby mě zbyla čtyřka? No, protože jsi zabral můj level. Tomu nerozumím. Jo, takhle to funguje. Šmajra. Tak už nebudem blbnout, jo, Vojtičku? Ještě tomu mi se to zmizelo úplně všechny věci.
No ty já jsem pozbíral, já ti můžu tady naházet. Jo, tak už nebudem blbnout, jo? Jsi začal, jsi ochutnal svoji medicínku teďkon. Pojď spinkat. Ale fakt to tě rukuje, to běle dlouho. Ale víš, že jsi si začal s tím? Jo, ale já tak už to nedělej příště. Já jsem ti taky nevěděl, že tě zabiju úplně. Tak mi dej věci aspoň. A takhle se to říká. Dej mi je. Dej mi je. Takhle se to říká, dej mi je. A musím jít to hodně dál, abych to nikdy sebral. No jo. Tak mám jít dál. Já mám své věci. Ty vydáváš akorát svoje. Vojtěžku, můžeš mi říct, co to bylo, jo? Já to nevím, co jsi tam měl. Měl jsem meč, motičku, sloupač. Voj to nebreč, nebo to vypnem. Maso. Dobrý. Stačí. No, tak už buď v klidu, jo? Je to hra. Dobře. Tak teď už to vím, jo? Že to bylo nedorozumění. Uklidně si mě zabij. Vojto, uklidni se. Je to jedno. Ale asi to vypneme za chvilku, bude konec streamu, protože Mary má nějaký nervy a já to nebudu poslouchat. No, mám znovu jednu srdíčku. Mně to nechvíde vtipný. Pardon, já se fakt omluvám. Hele, jak to, že ten strom neopadá to listí, když už nemá, jo, tady ještě je dřevo. Dokud je tam jedno dřevo, tak nepopadá listí? Jo, dokud tam nevytěžíš to, tak tam zůstane listí a opadne to tak pomalu po jednu. Já bych získal zpátky tady. Proč mi ještě tomu nepadají žádný stáčka? Předtím mi padaly. No ještě to dělá, nejsou žádný zvířata. Hele, tam je zvíře nějaký. To bych to zračil. Co bych jedna a půl srdíčka. To bych zombie už to tady zvět. To víš. Chtěl těžko ten stůl dát sem takhle, abys byl vedle mě, by bylo lepší, ne? Co? Kdyby ten stůl byl vedle nás, vedle mě. Musíme 13. Jo, já jsem už se zabil tak tolik těch zombíků a zvířat, že jsem měl dobrý 13. A k čemu je to dobrý, kromě čísla? Můžeš si pak lančetnout nějaký věc, ale ty mám. Aha. Enchantovat. Ale kravka. Pojď sem, kámo. Máš většinu zemí, co ti spadlo zemí. No, ale asi jenom něco, no. Hele, už mám pět tu. Jedna blbá kráva. Lečuník, pojď.
Jo, teď abych se nestratil. Krasátka jsem je zrovna v Minecraftu udělal, takže to je. Teď... Asi nám domeček, tak je to dobrý. Mám pětku. A vidím krabičku. Mě stejně přiběhneš. Jaký zvuk slyším? Jo, ale tak už vodičko příště nevím, jaké blbnout, jo, dáme na to pozor. Já jsem netušil, co to může způsobit, víš? Býval bych ti to neudělal. No, ty jsi se skoro zabil sám, ne? Ne, to je kvůli zabiju to pecu, že chodil no, zubec. No, no jasně, no. Utéct, ne? To nejde. Jo, takhle. Jsem nevěděl. Ještě k tomu, když to má oveček, to vadí, že... To nám chybí kobereček jeden. Co? Že jdu udělat kobereček, že nám tady chybí jeden. To je důležitý, veď? Krávička, ale na blbý místě, jo. Co? Že tamhle vidím krávu, ale je na blbý místě. Hraje se tam na kamzíka, jo. Hej, ovečka. Ach jo, to už nikdy ne, to byl i rekord vlastně. 13? Jo. Prosím tě, to dostáneš. Budem rád hodinku a máš to. Tamhle je krávička, ale to je fakt na blbý místě. Máme dole takhle. Hraje se na blbýho kamzíka, protože takhle jí lehce zabiju. Heč, ještě skoč sama. Já jí zabil na pad. Ne, já to nebyl, určitě ne. Vůbec. A chtěl bych zpátky XPčka. Co kdybych tě schodil? Jakože by si se vzal ode mě, jo? Jako vážně. Neboj. Hele. Ty přes chvilku si máme tady... To, a teď mě tady hned provokuješ. Jak chci odsuť pryč, ty jo? Se vystav. Asi nevím. Asi Vojto nebudem spolu kamarádi za chvíli. Já to řeknu mamince. Dřevěná motika, to asi není na to, na kameny. Určitě ti to mělo tak se měžíš. Tomu nerozumím. Ne, to je to pro mě stres, jo, stres v Minecraftu. Docela. Já jsem Minecraftový rybas. Tak. Ježiš, tam ne, nám něco vrčí, ty jo. Jo? Tak kolik máš level? Tak už
vole, já vždycky tady nachytám do ty hladí hraček blbej. Ze slipky je taky XPčko nějaký, jo. No dobrý to jo, XP. To nevím, vůbec za to šir. Syrová slepice. Jsou asi upečené. Slovenice břízy. Masakra. Au, já se utopím. Jo? Proč bys to dělal? Ale já byl... Já jsem nevěděl, že má, nemám už vůbec. Tak, já byl vázat. Jsem to kůře opéct. Slepici zra. Taky a můžeš mi vysvětlit, proč si vytěžuje jenom kousek stromu? To já nevím. A pak si tam kus nechal? Asi jsem už neměl čas. Takových stromů je tady víc. No to bych musel vylíst nahoru taky. To se mi třeba úplně nechce. Já myslím, nejsem tak línej, já se tam vystavím. Protože mě to nevadí. A není čmi cestu. Ježiši vajera. Co? Ty jsi mi vytěžil cestu. Aha. Může to být ještě horší. Může, já jsem ji potřeboval, tu cestu. Já jsem potřeboval hlínu. Já ji tam pak vrátím. A co tam pak vrátím? Ne, já už se to upravím. No tak vidíš, jak se nestěžuji. Vlastně je to v pořádku všechno. Proč mi to udáváš? Já potřebuji ještě nahoru. Zůstalo tam dřevo, ty dřevo nahoře. Já si už nestěžuji. Já bych se ještě mohl stát 150 nehod a ono by se mi to splnilo za 2 minuty taky. Jo. Tak, takže trojka je sekira. Ještě mi fakt natěž cestu. No dobře, už to víckrát neudělám. Nebo. Protože ono se pak nespadnou ty listy, taky víš. No já vím, to pak překáží akorát, viď? Tak a když vezmu lopatu, tak... Je hlína. Hej, to byla moje hlína, ty drzoune. Já tady už jsem našel další nedotěžený. Já se tady musím udělat pořádek v tom inventáři, to je hrozný. Tak něco dej do trubu, já tam dám ještě hlínu. Tak já hlínu dám asi na trojku a na dvojku budu mít to. A
ať se mi tam rychle pohybuje v tom. Tak, jedna, dvojka a jeden. Ježiš, už se rozbil. A pozor, jsi blízko jeskyně, můžeš tam spadnout. Vím, vím. Tak, dobrý, povedlo se. Tak, tady jsou jenom ty listy už. Konečně už popadalo nějaký. Vidíš? Tak, vlastně máte tady. Já se polepším. No, to bys mohl taky. Hele, já udělám nějaký ty nástroje, že to když tak... Když mám, to mám docela dost už. Tu sazeničku, řízi můžu hodit kdekoliv. A oni padají z těch listí vlastně, viď? Já nahážu sem někam. Tak je brát ty klacíčky, co tam jsou. Já viď. Musím. Ty jsi mi roztížil celou cestu. Jsi bába na špatném místě, cestičky. Ježiš, jsi bojila ještě několik bloků. No já nemám žádnou úpadku, tak já si jdu udělat. Děkuji, Vojti. Hele, tam je Vojto, tam je ten obchodník. Děkuji, Vojti, že jsi si udělal. Táhne nějaký dvě zvířata, pan obchodník. Kam jdeš? Počkej na mě. Obchodník? Jo, potulný obchodník. Ukaž mi, co má za obchody. Pravým tačíkem na něj kliknu. A to je ten balený led, to vyměním za co? A kde vezmu ty zelený věci, abych to vyměnil? Kde vezmu ty tři zelený věci, s kterým můžu obchodovat? Smaragdy. Smaragdy. Aha. Ale on to má knize, a ne já bych tady dělal prostě celý tak. Mě začal bručet noha. Bručet noha. Víš co? Ty jsi přeseděl, viď? Ale tady sázím stromečky, jo? Aby tady bylo... Ne, to bude tady takhle na tom. Na tý... A kde seš? Já spadnu do jeskyně. Spadl do jeskyně? Už jdu. Dobrý, já už jsem se zachránil. Jo, seš venku, jo? Jo, dobře, seš kulka. Yeah! Už mám pod... Jsem tam, mám spatakior. Kudy jsem se dostal minulé ventury, ne nějak? Jo, já to vlastně nemám, to musím za lopatkou nabrat. A že jsem mám nějaký kámen, abych si mohl udělat na tebe kamenej meč. Nejen z dřevěny, ale kamenej. Už nebudu jako balí děcko. Tati. Mhm. Těšíš se? Jo. Udělej si kamenej meč. Já se tady snažím... Já se tady snažím nějak... Kopat ven. Boss zombie je fakt to ze
je tam host zombík, fakt to je 70. Já no, už jsem se tady vykopal ven, ty. A, host zombík. Jo. A, ale říkali jsme o tomhle něco, jo? Já nechtěl. No, to jsem viděl, jak jsi nechtěl. Kde je ten zombík a řáho do hně? A já jsem nechtěl. Šup, pojď sem prase. Neutíkej. No, pětku. No, protože jsme sebral půlku XPček, ty jsi měl level 4 ode mě, víš? Že jsi mě zabil. Víš? Yes. A mě to špatně. Tomu understanduju. Tak, co? Je večer. Už začíná noc zase. Takže jdeme spát? Tak byl tady nasázet strom, les. Můj osobní les, proto má takhle blízko sebe, to je na obě, ne? Tak pojď ale dovnitř dveřma, prosím. Už pojď. Letím. Dveřma. Ty jsi strašně vtipnej. Počkej, já ti to vytěžím. Na mě to netěž ty jenku. Pozdě. Já spím. Jo? Já se jdu pro pití. Dám krátkou pauzu, dojdu si napít a tak. Tak. Tak běž se napít. Pojď už jdu. Ne, že tam něco provedeš. Ne. Ne, já to... Já budu vydat za svůj, ale... Já tě znám. Jede, já si tu něco provedeš. Ty jsi mě zabil. Ty se koukáš. Ty se koukáš na mobilu na stream. No to je to koukám. Teď se krásně utopit. Oou. Já s tebe udělám taky anti-huntera. Tak. Teď je radši na papán. Se ti to dohýluje pomalinku. Tak. Se omlouvám, tati, že máš půl srdíčka kvůli mě. Máš ten chleba? Dobrý, ale už ti to neplká. Vidím, že máš zase trošku prázdný hunger bar. No já...
ti to musím dohýlovat. Tak. Ať máš víc srdíček. Já to všechno viděl. To. Ale teď jim... Už... Už mám 6 level díky tobě teda. Jo. Protože z tebe dělám anti-huntra. Anti-huntra. Hele, tak já ti otevřu dveře. Já tě nevylezu. To dítě mi tam zase zazdělo, tyjo. Tak se vem a nezlob mě. Tak vůbec nemám totiž ty kompáče, ty jo. Tak, můžeš tam. Jsem rád, že můžu vem. Tak se vydrž, jo. Čus. Myslím, že mají zlu. Ty přijde vtipný? Jo. Jinkou stojí váčí. Tak, a jsem chtěl... Ale to maso, který jsem tam dal, upéct, jsi to vzal? Nebo... Já jsem ti ho dal kusy, aby ses dovíroval. Aha. A okej. Ty mě špehuješ. To ti přijde jako normální, jo. Já se tady pracuju a ty mě tam špehuješ, jo. Tak to uklid. A hned. Vidíš to? Mi sebral kámen asi. Nesebral. Nemám ho tu, takže nemám. Tak mě nech... No. Stavbu a budu říkat jako, co budeme muset postavit, prosím. Na kreativ chceš jít teď? Jo, na další svět. Tak jo. Tak jo.
Takže si ulež to. Já si taky skočím do toho na postel. Tak, to je moje. Takže uložit, ukončit. Dá se editovat hru odsud, nedá. Služám nastavení. Takže uložit, ukončit. A... Počkej, já to nějak pojmenuju. Tak, sice bude jmenovat Dům u vody, jo? Tenhle ten. Tak, Dům u vody a tady ty já smažu, tady ty, co nám nefungovaly, co byly na prd. Strani. A ještě ten test odstranit. A já ho pustil místo toho. Takže znova. Takže, můžu ukončit. Jo. Tak, teď to musíš říct znovu, aby byl vyplej mikrofon, víš? Prosím? Takže to asi za chvilku vypnám. Tak on měl na chvilku třeba. Jo, no je. Tak bude pokračovat zítra, viď? Tak zítra. Zítra budeme pokračovat. Já to myslím špatně o tížku. Jo. Jo. Ale tak dáme na... Trošku mi tady chybí někdo na chatu, pak mi někdo řekl, že tam mám zapnutou pauzu. Nemám zpětnou vazbu na chatu. Tak, že nový svět, jo? A tvořit. A chceme teda tvořivou hru. A jakou obtížnost? A počkej. Nekřič. Dej, běž dál. No, udělej to ty. Tady máš potom nějaké možnosti, ne asi, myslíš tohle? Já chci jako plochu, nechci nekonečnou, ale plochou. Čo je to? Myslíte, jako, že jste na něco nezapomněli? Počkej, ty jdeš takhle, jak seš? Já myslím, že chceš přelíkat. Tak, moment, pauzička. Nakonec ještě chvilku budeme hrát kreativ a pak to bitneme. Přesně. Přesně tak. Tak ten kreativ a dej plocha a tam zase nebudou pitomý terén. Takže plochý svět, jo? Ano. Tak a jinak všechno necháme tak, jak je, jo? Jo. Zobrazit souřadnice nechceš? Jo. To ti tam bude přikážet. Tak vytvořit.
já už se tam zakoupu tak, jak se bojím taky. A já... Když se dám do téma, tati. Počkej. Víš, co dáme za téma postavy? Tati. Ne, půjdej. Tak já dám téma barák. Barák. Hele, a víš, já jsem nikdy ještě tady ten plochý svět neviděl. Já vůbec nevím, že to existuje. To je až takový jako depresivní. Proč jsi ve vzduchu? Protože můžeš létat. Aha, čím? Dej dvakrát. Jump. Jo. Two jump, double jump. Dobrá. Stav. Stav, to se ti to řekne. Tak, jdem. To je. A to si musím dát do inventáře a pak můžu stavět, nebo? Jo, něco do inventáře. Je, to neznám. Proč děláš díru, už potřebuješ stavět? No, protože přece i podlaha. Jo, podlaha. A nesmím ti radit. Mě můžeš. Mě to stejně moc rychle nepůjde. Je, jak je tady lopatka? Tady je milion druhů lopatek, tyjo. Tyjo, zlatá lopata. Máme zlatá lopata. To je hustý. A jak děláš podlahu potom? To neuvidím, když tě nevidím. To je jako prkená podlaha. Kolik má být velká ta? To je jedno. Dobrá. Nevím, proč tady mám ty díry. Nejde zaplátat tímhle. To dělám blbě. Doufám, že si to povede. Těžko vůbec se neopičím. Ale já jsem si ten materiál měl už v inventáři. Já se trefuju vedle, tyjo. To je divočina. Zase. Tak. Já už jdu dělat zeď. To už dávno mám kus zdi postaveno. Hej, ty máš taky bloky, který používám. já jsem ti říkal, že jsem ty bloky měl, ale už v ruce, v inventáři ještě před tebou. To není kopírování. Dobrá. Já jdu na svoje. Jo, nekopíruj, hele. Ty jsi na svý. Já si jdu hledat nějaký inventář, jo? Mám problém se vůbec trefovat. Pozor! Co pozor? Proč mi tam děláš bomby? Aby si věděl, že to jde, že to funguje, víš? Já si to u sebe vidím taky tady. A co to je tady za matroš? To je tjentý. Ne, myslím tady to tmavý. Tam je díra potom. Jo? To prop... Kam se propad? Jak se dostanu zpátky? No, já ty se vkoču do bojdu. Letím nahoru. Ne, neletím. Letíš. Můžu? Můžu? Jo, můžeš, můžeš. To je takhle jenom to. Pedro. Slabá podlaha, jo. No ale na srdíčko to nejde znič. Bych tě rád požádal. Ale zakazujeme TNT, jo? No, to asi taky. Jak se lítá dolů? Dolů?
Shift a mezer. Jo, shiftem vyloženě. Tak já jsem si poradil, jsem dobrý. Jo, už mi to jde rychle, hezky. Já se to naučím ještě. Já si říkal, že to bude dobrý nápad. Hej, nekopíruj. Vůbec nekopíruj, hele. Já to mám úplně jiný otisku. Třebu dveře? Jo. Nekecej, myslíš? To uděláš jako na závěr. No. A už ti nebudu radit. To už si říkala několikrát. A už ti nebudu radit. No ale teď fakt. Teď jako fakt, jako teď už ti nebudu radit. Hele a tráva, kde je blbá tráva? Tak já si tam dám blok. Já si tam dám něco obyčejného, jako je třeba blok surové mědi. Asi musím do vejšky možná, víš, taky. Já už to za chvilku budu mít. A tak ty si rychlej, kámo. Je, asi splet tlačítko. Se shiftem dolů výtah. To jako moc nefunguje. I okno potřebuje taky vyskat. Zase mám pauzu a nikdo mi to neřekne. Protože tam nikdo není, to je hrozně. Si budu stěžovat. To se dělá spíš takhle jako odzadu, že? To bude jako lépe. Jasně, nezávisle, naprosto objektivní. Jak jsi to udělal? To udělal, že to má takhle zúžení, tady to jde jenom nějaké stáhnout. Ups. No nádherný. To jo, no. Docela mě to baví, akorát tady čtyru dolů, tak nebudu to moc být nízko. A to bude depresivně nízký strop. Asi nechceš, ale dobrý. Jsem to tak začal s tím. Nějakou jinou šílenost tam dám. To by mě to takhle rovno vyměnilo. To pomalu taky dostavuješ? Jo, jo, už tam. Já ještě ne. Já taky nevidíšku, vůbec ne. Mluvit od tady snažím. Tady snažím udělat co nejhorší barák, co existoval v Minecraftu. No, třeba.
jak se dělá střecha. Poradil, že se vyspět. A nebo ne, já ti to ospětím tady, jo? Ne, je tma, on začíná být tma. Začíná noc. Hej. Co začíná? Ty, já si pletu už levý pravý tlačítko, ty opravdu. Nějaké točky nebo něco bych tam chtěl plátnout. To je kde? Co to je? Totem nesmrtelnosti. To bude beru, šéfe. Že nemůžu usadit kocoura, jsem vysoko nebo co? Čau. Už jsme sem naházel ty světýlka různý? Jo. Já se Tak, a kde jsou teda lampičky? Tohle potřebuju nutně. Zvon. Tady mi chybí kus kamene. Jasně vedle. Ne, víc. Tak 70. Viděl jsi můj barák, jak vypadá? Počkej. Ne, tak u toho začneme. Počkej, Otiško, já jsem říkal, potřebuji víc času. Tak já si tam ještě. Jo, dělej si něco ještě. A než ty. Tak. Já ne, já to budu úplně naprosto obyčejnou stavbu jako miliony jiných lidí. To jsem asi nechtěl. S tím ale úplně neumím teda, jako s tím sklem. Aha, dobrý. Jako trápíš? No, on tam sám vlez. Jo, on vlez do ohně, jo? To si děláš srandu. Říkám, co to je za zvuky, ne? Chopstick on me. My niggas drinking wine like it's Gatorade. I seen a hay on his face, that's a haterade. I said
that's 1000. You know what the fuck going on, man. Sakra. Proč tam děláš vodu něco? Počku, hele, nech to potom, jo? Nech mi to dělat něco. Ahoj, Jani. Tak. Tak Jani, jak se máš Jani? Omlouvám se, včera jsem nějak musel nakonec zmizet do postele. Takže jsem se ani nerozloučil normálně. To omlouvám. Ne, zkouším něco. Tak. Jo, zvony, ale už to jede. Slyšel jsem nějaký zvony. No, já myslím, že jsem usnul dřív než ty, já jsem úplně mrtvý včera už. Já vidím zvoneček, taky jsem na ně koukal. Tam třeba nějaký dveře. Dveře. Rýžový, ty mi sedí ke stylu, hele, jsou dobrý. Se hodí, hele. Jo, ty jsou krásný, vůbec to není plácaná barva. Splácaná barva. Ne, ještě tady mám nějakou díru do baráku, asi by mi tam byla zima, ale musím to nějak zalátovat něčím. Čekaj, zkusím něco, jestli to bude zalátovat to tímhle. To je futuristická stavba. Futuristická, jako stavba z budoucnosti. Jsem zvědavý. Počkej, já mám pocit, že jsi napsala poslední zprávu ty, ale Jani. A tu jsem teda četl teda až ráno nějak. No, a to je jedno. Prostě už bylo hodně hodin včera. Včera už to byl masakr. Ty jo, mě jí se napadá, co bych tam ještě udělal? Já už vím, hele, mám plán, já mám plán, hele. Co tu děláš? Ty děláš tunel? Já jsem se nechtěl překopat, ale já jsem se snažil jako udělat víco. Jako no. Něco pozornit, ale nedělej to tak. No já jsem taky chtěl něco tady vymyslet, ale... Ale ty nevíš, co jsem chtěl udělat. Nevíš, co jsem chtěl udělat. To dítě se bude se mnou hádat. Jo. Co to je? To je asi na nic ne, počkej, nechceš ani. Hele, Ivetku budu pozdravovat. Ta teďkon šla na návštěvu za kamarádkou si povídat. Takže máme teďkon tady panskou jízdu. Ano. Blik vody, kámo. Počkej, já poslední věc chci udělat. A... To jsem nechtěl. To nejde změnit? Ale koukej, teď je byla tam. Ale nevypínej tu vodu, koukej. Počkej, nebo se nezničí se tu. To bouchne, jestli to bouchne. To je zajímavé. Tak.
No, ale. Tak jdeme hodnotit, Vojto. Počkej, já nemám ceduly, to nejde. Počkej, to nejde, já nemám ceduly, počkej. No, já bych řekl, to je skoro pánská jízda. Počkej, já nejde za kopíru, tady jsem si něčeho všimnul. Počkej, já taky chci, tak to mám ještě málo splácený, tak já to ještě musím trošku víc přeplácat. No to bylo po hodně přeplácený. Ale já jsem chtěl něco jiného. No dobře, je to pravda. Dobře. Tak to není čistě fanatka jízda. Tak už budeme já jsem chtěl jednu věc, ale nevím, hele. Jo, už vím, tu ceduli nemám, ne? To není fér, počkej. Potřebuji jmenovku. To nevadí, to musí být tomu baráku jmenovka. A kde je? A teď to zapálím z tebe. Jo? Počkej, nic nezapaluji, já přijdu. Já ti zapálím. Já nejde jet jmenovka, to není fér. Tak já ti najdu. To je tohle, řečnický pultík. To by už bylo lepší než jmenovka. Já chci řečnický pultík mý u baráku. Jenom počkej. Jo. A mladý už má hlad. 19.00. Tak končíme teď. Tak, začínáme u tebe. Ale líbilo by se mi. No tak přes den. Tak mi ale řekni mi, odkud mám začínat. Tak ze zadu. Tady. Tady, ale tady jsem za tebou, tady. Ale tyhle ty díry si nevšíme, jo, to si udělal totiž ty, jako. Já vím. Ještě jí tady klidně udělám. Až propadneš, já ti pomáhat nebudu. Tak, jak se ti líbí tady za boční vchod? Počkej, tam nic není. Já jsem zapomněl na interiér. Já stavěl jenom dům. Tady je východ, kdyby se ho neviděl. Vidíš? Ten je dobrý, víš, takhle zepředu. Hele, já napíše, že ten nejkrásnější dům, akorát se to u toho divně směje. No. Teď. Nic, ne, to je moje originální dílo. Ne, já si tady máš málo vody. Málo vody? No to ale bylo schválně. No podívej se, co jsi udělal. To jsou kouzla, Vojtíšku. Počkej, jestli mi to bouchne, počkej. Tak jo, už jdu dolů, počkej, padám. Vstupte. To není fér, ty to máš vybavený. Ne, já nejsem jako ty. A interiér. Já ti to hned zhodnotím, počkej. Můžu být mírně kritický, jo? To je zajímavé dílo. Tak já jdu dozadu. Oknice fungují? Nefungují, ale nefungují ti oknice. Ne, ale to je jako interiér. Jo. No, ale jsou to oknice, ale oknice, když už. To nějak nefunguje. Ne, ale to je interiér. Jo, to je jenom design, já vím. Tak, a tak je. Ano, tak. Je, ale co vypadá jako čapí hnízdo? To, Vojtovo vypadá jako čapí hnízdo. Že jo? Tak jako čapí hnízdo. To je ta stavba toho babiše.
povídej. Ne, já chci slovní ohodnocení. Mě číslo nezajímá. Slovní ohodnocení. Ne, 4 z 10, já to slovní neumím taky. Tak dobře, tak 4 z 10, tak... Tak dobře, tak já budu teď zhodnotit tvoje, jo? Tak... Tady je lampiček, ty rozházený. A pak budeme bombardovat. Cože? A můžeme, ale... Hele, takže zvenku takové lehce fádní, střecha odbitá. Ne, otiška, začnu znova, jo? Hele, takže připomíná mi to trošku egyptský styl. Ta střecha trošku zase vypadá jako majovský styl. Tak, v jednoduchosti je síla. V jednoduchosti je síla, jakože dobrý. Jo? Máš tam dostatek oken, nebude vevnitř tma, tak je důležitý. Tak, prostorné dveře. Moc se mi líbí tady ta knihovna, nebo co to je? A koukni na to, tady mám to. Svíčky? Lampičky. Tady, že mám to. Ty tam máš obraz? Jo. To tam existuje? Jo, ty uhni, trubko, uhni, trubko. Počkej, já to vyřeším. To vyřeší. Tak vystup si ven. Šup. Tak koukej. Ne, mečem ne. To je moc násilí, Vojtíšku, to nedělej. Tak, ten druhý aspoň nepřekáží. Tak, a co, takže jako dobrý. Koukni se, co je v truhle. Jo, něco tam je. Počkej, to jsem... A proč máš truhlu z Enderu? Čemu je to dobrý? To je takový interiér. Tak kolik mi to hodnotíš? Hele, tak 7 z 8. Ne, počítá se z 10. Tak dobře, tak 9 z 10. Hele, a Jana nabízí to zhodnocení. Tak jo. Ty. Tak, Janě ptá se, kolik by se dal tátovi hodnocení. Tady musím ubrat tu muziku, to je možná asi. Co ten TNT, nebo chytí to trošku? Ne. Tak jo. Ty krásky, tady sází. Hele, jak jsi docílil toho, že ti tam padá to růžový? Počkej, já to nevidím, musíš počkat, ne, to nemůžeš takhle něco vybouchnout. A moje vybuchuje taky. Musíš říct, já jsem se vůbec úplně nepřipravil. No tak to tvoje ale zmizelo úplně, jako. Hele, tak Janě, můžeš to zhodnotit, jak ta stavba vypadala už v minulém čase. Napsala hodnocení velmi stručné a sprosté. Jak jako sprosté? Je to myslím. No, napsala, že... Jako, napsala, jako, že se jí ten barák nelíbil. Jaký? Ten tvůj? Jo. A ten můj? Ten byl dobrý. Ne, tvůj nehodnotila. Tak ještě bych potřeboval hodnocení toho mýho syna, teda jak by měl baráček. Jak to vypouchne? A proč se to bohučku říká kreativ, když je to spíš destruktiv? Destruktiv, nebo tak něco. Není, jo? Já spadnu do vojdu.
A ty ale umíš ven, ne? Se dostat. To se nevne dostanu vejš tady na to. Ne. Myslíš, jo? Já tě nevidím. To je seš nějak vejš asi. To je moje průhledí až na zem, tyjo, ty kosky, to je dobrý. Víš, furt vidím dolů. Já jsem mnohem šepty. To ne, tomu nevěřím, kaš. A trošku. A jak to děláš? Skočíš a pravý? Tak to střídáš? Tak otišku, tak tvůj barák pak vypadal prý jako čapí hnízdo. Taká budova pana Babiše. Už jsi na zemi? Je to jako bouchneš nahoru? Jo. No tak to chci vidět. Prý tě mám někdy vzít na čapí hnízdo, abys věděl, co to je za stavu. Čáper. Zapal já, tady čekám. Na tu řetizovou reakci. Ještě ne zatím. Už to vidím, hele, už jde vlna, hele. A ty letíš s tím nahoru? Jo, to je dobrý efekt. Čau. No, to řekni. Tak já letím dolů. Takže já mezerník, tak takhle padám volným pádem, hele. To jo, no. Moje kamínky se rozlítly pode mnou, trošku. Ale to, že chtěl Vojta podpálit to čapí hnízdo, v tom nebylo nic politického, ani osobního. To byla pouze neznalost mého syna. Ale Jani, my budeme muset skončit. My jsme ještě nevečeřili. Volný pát to smrdí Petrákem, pravda. Já jsem si říkal, že to slovo oděkať znám, ten výraz volný pát. A jo. Počkej, to nahulím na hlas trošku a jde se cinkat. Já vím, že cinkat, můžu něco udělat? Ty se ptal, jak to vybouchne, tak buď, že to zapálíš, anebo takhle. Aha, točku vedle toho? Jo, ale takovou bude s tou novou. Jasně. Tak jo, hele, tak my se loučíme. Kolik to bylo dneska? 3 hodiny, hele, máme. Počkejme. 3 hodiny jsme už jíkou máme. Naschledanou. Naschledanou se neříká. Můžu jíst čabák. Čertu. Ádí se s váma taky loučí znova. Jo. To je Vojtiškovo školní plyšák. Eddie se jmenuje. Já jsem říkal, že to je prase, a on je to prý opice, ale nevím. Tak jo, hele, Jani, díky toho za návštěvu. A zase někdy. Třeba zítra.
Zítra, zítra vám něco si zahraje, jo? Já bych natočil zase další díl, 100krát v Minecraftu. Jo, tak jo. Tak zítra vám zase blbnout asi. Tak jo, hele. Hele, a možná, až budeš posteli, tak já bych se mohl zastreamovat něco jiného. Co? Ne Minecraft. Minecraft ne. Janí si se mnou zahraje Farming Simulator. Co? To jsem ani nevěděl, že hraje. To bych musel nainstalovat. Co? Janí, zahrajem si Farming Simulator večer? Já nevím, že ho hraje. To měním názor, zítra bych si ho rád zahrát. Tak může zahrát to. Já ani nevím, že ho má. Hele Janí, tak jestli chceš, tak já si ho tam to nainstaluju, Farminga 19, tu bych měl mít. A počkej, tohle nechceš. Další 3 hodiny. I know. Tak. A my se s váma loučíme. Ahoj. Já ještě jenom počkám, jestli Jana bude mít čas, jestli bychom mohli spáchat ten farming. Mulťák, ty jo. Ani nevím, jestli se někdy zkoušel mít. Zítra si zastreamuje Minecraft? Taky. Jo, takhle, Karlo si kompa. Tak asi ne, no. Ale tak si napíše, když tak na Discord ještě. Já si chci podívat, jestli mám opravdu ten 19-kovej farmy. Já už jdu, těžko. A počkat, na rozloučenou. Počkejte, můžu? Dělej se na rozloučenou. Samozřejmě musí být. Ti ten mikrofon vloženě hodí. Co vzáš? Počkej, já něco hledám. To pojmenuj, ne? Dej tam, napiš tam za název toho. Ne, počkej. Tady to je. Jo, tady jsou cedule, všechny už mám. A koukej. Tak. Ne. Počkej. Teď si na sebe můžeš nasadit armor. A proč chceš armor, jen potřebuješ? No počkej. Prosím, tak já počkám. Tak. Ale Jani, úplně asi na mě nemůžeš německy, já nevím, co je to ten cauf. Co to dělá na hlavu? Takhle hlavu, ale koukej, on to vypadá úplně jako kdyby měl korunku. No. Takhle hlavu jsem ti dal na hlavu. Tak jdeme. Takhle jo, vypadám dobře, jo? Jako... Trošku vypadáš jako když se... Jako když se stekáš. To už ukončí. Jo. Já bych se připravoval to trošku. Jo, když jsem myslela, jo, já jsem to... Minecraft, nebo jak to bylo? Minecraft, tak nějak, jo, v pohodě. Tak jo. Hele, tak zatím se loučím a zase někdy jak někdy dělám mávačku a hlavu. Tak zatím. Tak.